Dobrý den, já se jmenuji Tereza Voříšková, jsem nominovaná na Českého lva za film Postrní štíbost, což je film Zdeňka a Honzy Svěráků. Chtěla bych vám doporučit český dokument, protože já miluji dokumenty, takže na DaFilms se můžete podívat třeba na dokument Červená, což je nádherný dokument o Soně Červený, která mi mimochodem visí v obrovské velikosti v obejváku. A ten dokument je nádherný, protože myslím, že je o odvaze a prostě o obrovské statečnosti. Ach tak, nejdříve představit. Jsem Soňa Červená, to je moje rodné jméno, ale na mém provdaném jméně přece nezáleží, že? Pak je tam film Svět podle Daliborka, což je dokument Víta Klusáka. Je to takový, bych řekla, Klusákův pohled na český, takový malý český nacismus. Jediní, kdo mě nevadil, tak jsou Japonci. Přeji vám krásný vánoční den! Všechny ty dokumenty jsou krásné a můžete je zhlédnout na DaFilms.